Dobrý den, milí posluchači, vítám vás u dnešního ranního tělocviku. Dneska jsem si pro vás připravil cvik na posílení boků. Jsou to úklony na boku, to znamená, položíme se na bok, ruka je zapřená, předloktí, rameno je stažené směrem dolů, nohy jsou na sobě a trup a tělo je zase v jedné ose. Zvednete se, ruka je v bok, hlava je v protažení a pozvolna uvolníte pánev a s výdechem jdete nahoru. Zase uvolníte a zvednete. Uvolníte, zvednete. Nádech, výdech, nádech, výdech. Je to práce jenom pánví, to znamená na jednu stranu, na druhou stranu je to trošku těžší cvik. Hlídejte si to, aby tělo bylo neustále v protažení, aby hlava, boky a špičky byly v jedné ose. Ruka, když je zapřená, tak rameno, aby bylo stažené, hlava, aby byla vytažená. A jenom pracujete pánví, nádech dolů, výdech nahoru, jak jsem říkal, na obě dvě strany. Je to těžší cvik, takže si to zkuste a já se na vás budu těšit opět příště.